prove. Zaujměte na místa, připravte se. Pozor! Zhodnocení Pavle, jak to tam vypadalo? Míša taky, je to jasné, do finále jde Hlubině. Do finále jde Hlubině, která se nenechala rozhodit rozmany počasím. 18-82 pro Hlubině a u Vroom to zůstalo opět trošku na levém terči. Hlubině 18-82, napravo 18-45 na levo, Vroomy 25-92 na levo. A 19.93 na terči pravé. Hlubině finále, Vroomy souboj o třetí místo.